Dobrý večer, já vás tady vítám na dnešní přednášce. Za prvé se hned si omluvit, že jsme se trošku zdrželi, bylo to dneska delší bohoslužba, ale to nevadí, hnedka začneme zrychle, já nebudu mluvit moc dlouho, jenom co jsem si tak zjišťovala tady o otci, tak že má dlouhý životopis, spoustu aktivit a co bych se tak vypíchla je práce s mládeží a s rodinami a potom teda coaching, leadership a taky zajímavost, to mě zaujalo, že otec i si věnuje divadelnictví, nebo respektive, že režiséroval takové větší divadelní celky, tak to byla taková zajímavost, ale jinak teda asi se vrátíme k tématu a hlavně se k tématu a to je leadership a koučování, takže předávám slovo. Díky. A teď úplně teď nevím, jestli mám mluvit česky nebo slovensky. Teď už mluvím česky asi. Budu mluvit česky, ale poznámku byl taky československý, takže kdyby se něčemu nerozuměl, například dvakrátný syn, tak můžete přeložit, jako kdyby to někdo chtěl, ale tak ne. Já bych začal tak asi možná trochu duchovně, v tom smyslu, že asi teda víte, že jsem kněz, to jste věřili nějak duši, ale skutečně věnuji se právě i terapii, poradenství, věnuji se coachingu. To jsem povedl několik certifikátů získat a když jsem jakože právě jsem dostal ten telefonát, jak v podstatě, že co by mohlo být za přednáška, tak nevím proč, ale úplně pro mě mi napadlo tohle. Kromě toho, že to dělám, tak ještě na Slovensku se angažuji v tom, že jsme tam založili to občanské sdružení animátorů a vlastně tam se věnuju taky leadershipu a máme tam různé kurzy a takové nějaké animátorské školy nebo líderské školy a tak dále. A co ještě rád dělám, tak to je kurz 7 návyků od Kaviho, ale trošku tak jako, že zase duchovní, tak trochu víc duchovní formou, jako je taková pro animátorství, leadership a tak dále. Dnes mám pro vás takovou otázku hned na začátku. Máme teďka, já bych prostě ty základy toho coachingu a teď mám pro vás několik modelů, které bychom mohli nějak zkusit, jak jeden z nich si možná zvolit. A to je to, že buď já teda nějakým způsobem vám představím úplně ty základné věci a pak bych vám nechal čas a zkusíte si to. První věc, navzájem. Totiž já to řeknu, měl jsem právě před rokem bylo setkání mládeže s biskupem, mě pozvali do Českých Budějovic a tam pro vysokoškoláky byl právě ten nápad, že taky udělení základy coachingu a dnes, když jsem se ptal po roku, například konkrétně jedny holky, co bych doplnil nebo co bych měl změnit, a ona mi říká, že tak, jak to bylo, bylo to fajn, protože jí to skutečně pomohlo, že ujasní si věci, co chce, ale byla kvůli tomu vlastně půl roku v Anglii a nevím co. Že má to smysl i tak, že prostě přednáška a pak by byly, že byste si navzájem zkusili udělat ten coaching. Druhá možnost je, že má to nějaké 3 takové celky a mohli bychom to zastavit po každém celku a dát nějakých 10 minut na to, abyste možná ve dvojici si to zkusili právě tu část a pak zase další čas a další čas. A třetí je úplně nejjednodušší, já zkusím vám to představit a už budete si s tím dělat, co chcete. Bojím se však toho, že tam pak, když mám vystanou nějaké otázky nebo něco, tak už pak je to trošku složitější. Takže moje otázka na vás je, jaký model byste rádi zkusili? Jednotku, dvojku nebo trojku? Říkáš třeba skloubit, protože kterou bych chtěl, tak můžu odejít, ale v podstatě já si myslím, že bude obohacení a podle mě i to, že nás to udrží trošku jako vystavu pozornosti, protože když to budeme každou chvíli jako stopovat, tak možná budete mluvit spolu navzájem, tak myslím, že vy z toho možná budete mít. Kdybyste čemukoliv nerozuměli nebo chtěli byste víc do hloubky, klidně to zastavte, jako já jsem tady pro vás, takže kdyby cokoliv, tak mi to řekněte. OK, začnu asi trochu tak duchovně.
Představte, znáte příběh marnotratného syna. Představte si, kluk odešel z domu, promarnil peníze a skončil mezi svině. A teď je ta situace, on je tam. Ty svině vedle, on touží jíst to, co tam honí. A teď, zkuste si přemýšlet tuhle situaci tak, že jak by reagoval ten syn, je mezi těma svíněma, kdyby se díval jenom do minulosti. Co myslíte, jaké by byly jeho reakce? Představte si, začne si promítat v hlavě a přemýšlet nad svou minulostí. Co by mohlo být v jeho hlavě? Zkuste, představte si, že jste ten marnotratný syn. Že se mal dobré? Má se dobré, no, dělej. Výčitky. Co výčitky? Lítost, ano. Zkuste, co by ještě? Možná kdyby tak myslel na otce, na bratra, na dům. Možná by tam bylo ještě vůbec obviňování, ne? Že proč mě ten táta pustil a proč to takhle nastavil. Nevím, co bylo. Kdyby ten syn se zaměřil jenom na přítomnost, jaké myšlenky by mohly mít v hlavě? Kdyby prostě tady a teď jsem. Ne, jakože ještě stále je mezi svíněma. Samota, výborné. Beznaděj. Jo, přesně. A podobné ty myšlenky a pocity. A když se zaměřil a v podstatě v myšlenkách na budoucnost, to znamená místo příběhu. Tak najednou on si neuvědomil, že aha, do mě, že půjdu k otci a řeknu mu, on si vytvořil celý ten plán, v podstatě, co chce říct tomu otci. A tomu skutečně pomohlo se postavit a jít k otci. Já skutečně asi naschvál jsem začal tímhletím, protože kdybychom se teď bavili o psychoterapii nebo coachingu taky, tak mohli bychom se potkat s tím, že existuje psychoterapie zaměřená na minulost. Jo, to je celá psychoanalýza. A vše, co s tím souvisí, to je rozobírání toho člověka. My jsme se takhle teďka na výcviku bavili s tím, že kolegové mají kolegy, a prostě skutečně, když skončí některé takovéto sezení nebo oni výcvik, ta psychoanalýza někdy potřebuje další týden na to, aby si dali dovolenou a dávali se dohromady. Jo, že jako je to celkem jako takové rozebírání člověka do minulosti a tak dále. Pak jsou psychoterapie zaměřené i na přítomnost, jako gestaltterapie a v podstatě je to něco, co zkoumá právě ty pocity a rozebírání a zpřítomňování těch věcí. A teď v podstatě jeden z těch postmoderních směrů, které v podstatě se teď jako tlačí jako dopředu, a i tady v Čechách, máte zastupení, na to vysvětlím, tak v podstatě je právě psychoterapie zaměřená na řešení. Tu právě studuji já a dělám já, takže ty trasy trochu nejvíc rozumím. A přijde mi to jako celkom i taky hodně logický, protože když máme klienta za zavřenými dveřmi, tak v podstatě já nepotřebuji zkoumat zámek, z čeho se skládá, ale já potřebuji skutečně najít ten klíč. Jo? A právě tahleta je vlastně nabízí klíč jako řešení právě těch věcí. A to možná v podstatě mi ukázalo v životě, jako kdyby nový pohled, novou filozofii. Na to si řeknu takový příklad, co se mi stalo před minulého roku, to bylo. Dělali jsme nějakou velkou akci pro nějakých 500-600 lidí. A prostě jeden z těch, co měl na starosti vybavit pódium, tak prostě nevybavil pódium. A my jsme to zjistili 2 týdny před akcí, nebo to bylo jako z dne a půl. A většinu moje reakce bylo, kdo to má na starosti a proč to nebylo a teraz čo s tím. A já jsem si úplně v hlavě, protože pak mě chytila nervozita, já jsem velký cholerik,
jsem si řekl, ne, budu to dělat, že zkusím to nějak na to se podívat jinak. Ne, že nemáme pódium a je problém, ale spíš potřebujeme pódium, tak co budeme dělat? A ani byste nevěřili, jak se mi to přeplo v hlavě. Najednou už jsem nebyl nervózný, už jsem nebyl naštvaný, ale a najednou jsem cítil úplně takové až napětí takového dobrodružství a s větší úplně skladnou hlavou a s takovým nadhledem jsem nějakým způsobem hledal možnosti, kde a jak získat prostě to pódium. Úplně v takovém, dá se říct, až fakt vám říkám, že jenom ten pohled, to pódium, že jsme neměli, to byla ta věc prostě jak byla. Ale nevnímal jsem to jako problém, vnímal jsem to jako výzvu. A to skutečně mi přineslo to, že jsem fakt nevybuchl a že jsem tam nikoho nezrovnal a nevnícel, že to tam prostě nebylo. A to mi tak hodně souvisí s tím, že tohle se týkalo pódia, ale v životě jsou asi důležitější věci. A my máme asi možnost v podstatě si vybrat, jestli budeme vězni minulosti a cítit se jako oběť. Nebo budeme tvorcově budoucnosti a budeme nějakým způsobem přemýšlet nad sebou, jako co jak pokročit, jak v podstatě můžeme ze svého života dělat o obetu, jo? Tu jako obeťou a tu jako obetu, že v podstatě můžeme skutečně spravit něco pro tvojeho. To je nádherný citát, který je v podstatě vždycky pro mě takovou výzvou, že problém je otázka nutnosti v životě. Problém je vždycky do našeho života přijde. Ale trápeně je otázkou volby. My v podstatě rozhodujeme, co s tím v podstatě nějakým způsobem uděláme. A proto v podstatě jsou dvě možnosti v životě, které si můžeme zvolit, protože většinou ty věci jsou neutrální. I když jsou možná nějakým způsobem, že jsou možná a zdají se problémem, v podstatě můžeme vnímat úplně jinak. A asi se v životě musíme rozhodnout, nebo se v životě rozhodujeme, že jestli se zaměříme na to řešení, nebo budeme zaměřeni na problém. No, když si vezmeme všechny hádky ve vztazích a prostě naše myšlenky a tak dále, tak v podstatě reálně častokrát to skončí tím, že hádky se prohlubovají tím, že a proč, a jak, a kdo, a prostě točíme se kolem problému. To v podstatě i v tom coachingu, jak jsme tam říkali, že zaměření na problém skutečně spíš nás vrací k negativním věcem, to, co nemáme, to, co je naší slabosti, co jsou naše nedostatky a prostě i to, co nějakým způsobem nás omezuje. A když se zaměřujeme na řešení, tak hledáme v podstatě možnosti, hledáme zdroje a i úspěchy, to, co se nám v životě daří. A v tom je skutečně obrovská filozofia, kde se to vlastně rozchází. Já si chcete, dá vám to smysl zatím? Jo? Teď možná skutečně jenom tři slidy takového, jako úplně takové maximálně teorie. Ten přístup na řešení, abyste jenom věděli, že můžete ho najít pod zkrátkou SF, jako Solution Focus. A v podstatě je to pozmutekný přístup systematický a tak dále. A co se, abyste věděli, že komu by se to nějakým způsobem líbilo v životě nebo něco, tak tohle vlastně dělá skupina lektorů a v podstatě psychoterapeutů se jmenuje Dalet, ale mají sídlo v Olomouci. Jo, tam vlastně chodím na ty výcviky. Tady jsou nějaký jména, v podstatě, kdybyste to chtěli vědět. Co je konkrétně koučování, ještě předtím, než se do toho všeho pustíme. Koučování, možná bych nejdřív dal možná tenhle slide, že vzniklo slovo v podstatě kočár,
že v podstatě je to něco, co nějakým způsobem nás může dovést z nějakého místa A na místa B. A tady to nejde nějaký dopravní prostředek, ale tím dopravním prostředkem vlastně to, co nám pomáhá se dostat, je rozhovor. A tím pádem ten koučování právě v tom smyslu hledání řešení má takové tři, dá se říct, takové piliere, že jde o společné vytváření, že ne, já řeknu prostě, to nejlepší, když tak přijdou lidi a řeknou, poraďte mi. Vy víte, poraďte mi. Jo? Ne, tam společně se vytváří, hledá se řešení a posune k tomu, co chce klient a hlavně, co je pro mě, jako to ještě se můžu věnovat, tak si největší přínos je, že s využitím zdrojů, které má ten klient v podstatě sám sobě, které má reálně k dispozici. Protože my věříme a jsme o tom přesvědčeni, že každý klient má prostě v podstatě a to není na, ale mama. Každý klient má v sebe lékára a úlohou kauča je jenom pustit toho lékára k slovu. Dobrý. Takže možná z toho úvodu, to skutečně byl jenom úvod, který jsem chtěl mít čím víc za sebou. Máte tu nějaké otázky nebo něco, co byste chtěli? Rozumíte tím rozdílům? Asi, že zaměření na problém, zaměření na řešení? Jo. A teďka bychom mohli nějakým způsobem přejít v podstatě k tomu úvodu. Asi ta nejdůležitější věc mezi lidmi, když chtějí spolu mluvit, a to jestli je to coaching, nebo je to v podstatě je to, dejme tomu, vztahy, jsou to jako manželské, nebo prostě kamarádské, nebo dokoliv, kdo chce spolu mluvit, nejdřív potřebuje v podstatě vytvořit bezpečný prostor důvěry. Jo, bezpečný prostor důvěry. A to nějakým způsobem stojí samozřejmě, se to v tomhle coachingu jmenuje jako připojování, že se potřebuje připojit na klienta. Na jeho jazyk, na jeho tempo, na jeho humor, na v podstatě termíny, které používá a tak dále. Prostě to je asi taková první věc, že udělat prostor pro to připojení, aby skutečně ten člověk, který sedí s váma, se nějakým způsobem cítil bezpečí, aby mohl v podstatě mluvit, aby se nebál mluvit. Tu vlastně jde, jako kdyby ten nádherný citát, že abychom slyšeli hudbu, na kterou ten druhý v podstatě tancuje. To, co prostě on má. A hodně velký pozor se dává na nevyžádané rady. Jo, úlohou kauča není radit, ale skutečně jenom přes ty otázky, přes ten rozhovor dovést toho klienta tam, kam chce ten klient prostě dojít. Že proto vlastně ten kauč nemusí být odborníkem na tu danou oblast. Kauč není odborníkem na danou oblast, v které se ten klient nachází, takže nemusí být ekonomem, nebo grafikem, nebo nevím co, rodičem. Že kauč je odborníkem na rozhovor, na klazení otázek, jo? Aby v podstatě to směřovalo stále k tomu řešení. Takže moje otázka hned na začátek je pro vás. Co by se teď muselo stát na tomto našem setkání, abyste, když budete odcházet, mohli říct, jsem spokojený a užitečný, a že bylo to tady pro mě užitečné. Když jste slyšeli, že budu mít tady nějakou přednášku o kaučování, tak co vám tak nějak to prostě prošlo hlavou, že byste rádi tady nějakým způsobem zažili nebo slyšeli? Tak jako zatím, jak to slyším, tak se mi zdá, že skutečně je taková výzva, že zkusit jako projít tím, jako možná víc jako praktický, než jako teoretický. Když ta teorie je proto, aby nějakým způsobem jste si uměli navzájem pomoct,
tak je asi dobrá. Tak já už teďka hned bych vás poprosil, zkuste si sednout tak nějako, aspoň dva, tak nějako k sobě, co byste navzájem mohli spolu si ten coaching udělat, jo, jeden druhému navzájem. Máte nějaký způsobem ty dvojice? Někdy se to dělá i v trojici, i v čtvorici, ale kvůli času zachováme ty dvojice asi. Jestli to nebude velký problém, tak teď si můžete ty židle dát proti sobě, klidně, jako chcete. Úplně svobodně si sedete a... Jestli to máte, tak vlastně bychom už vlastně mohli začat. Když teda celá tato filozofie toho coachingu je zaměřena na řešení, že když je zaměřena na řešení, tak vlastně my nejdřív potřebujeme vědět vlastně, jaké řešení ten klient chce. A to je vlastně hned, čím se vlastně ten rozhovor pod připojení začíná. A to je vlastně detailní popis, na Slovensku se to tak nějakým způsobem říká, že žiadaná budoucnost, nebo v češtině spíš preferovaná budoucnost. Prostě je to vize nějaká. A na to, co je hodně důležitý, je taková pomůcka, že vlastně pro ten detailní popis se můžeme držet takový schémy, že můžeme popisovat své myšlenky a pocity, které vlastně jako u té žádné budoucnosti nebo potřebné budoucnosti chceme mít. Pak chování, co bude jinak, co budeme dělat jinak. Jo? Co budeme dělat jinak. A pak, co si všimnou na mě významní druzí kolem mě. Jo, co uvidí jako první, co uvidí na mě, jaké změny. Co je hodně důležitý, potřebuje to být detailní popis. To znamená, že vždycky, když vám někdo popíše myšlenky a pocity, minimálně jednou nebo dvakrát se zeptejte, a co ještě? A co ještě? Abyste totiž, o co káčí, že vlastně skutečně v nás ty sny a ty všechny věci jsou. Někdy my už tušíme, jaké je řešení. Jenom problém je v tom, že potřebujeme člověka, který nám to pomůže nějakým způsobem dostat z nás ven. Abychom to slyšeli. Čiže skutečně, a co ještě nám pomůže, ještě mluvit hlouběji a tak dále. A pak ještě, co je důležitý, je, že to potřebuje to být pozitivně sformulované. To znamená, když vám někdo řekne, nebudu kouřit, to je sice super. A co namísto toho? Jo, že preferovaná budoucnost nemůže být v negativním smyslu, nebudu dělat to a to. Představte si, že bych vám teďka řekl, nemyslíte na růžového sloníka. Víte, přesně na takového zlový chobot, na toho nemyslíte teďka, takový dlouhý chobot má a pak takové, nemyslíte na něho. Jo? To prostě nefunguje na člověka. Že to prostě nefunguje. Jak jsem to dneska říkal, já tím vším, že nemůžu vědět od čeho jdu, ale aj k čemu jdu. A to je právě pro nás skutečně hodně důležitý.
A co například, jaké jsou pomůcky k tomu, abychom ze sebe vytáhli tohle? Je zajímavý, že kdybyste měli v rukách 7 návyků od Kariho, tak vzpomínat hned druhý návyk vize je potřebná. Kdybyste vzali konec prokrastinace od Petra Ludvíka, tak taky tam vidíte, že největší motivací je vlastně vize pro člověka. Kdybyste vzali jakýkoliv leadership, tak vidíte, že základem každého leadershipu je vize. A kdybyste, my jak začínáme, dělám přípravu na manželství a všechno, taky se jich zeptám hned jako druhou otázku, jak si představujete vaše manželství po 5 letech? A to byste měli vidět, když jeden chce 2 děti, druhý 4, a pak jako jeden si byl na venkově, druhý ve městě, už teď tam se ukazuje, jak to je potřeba zladit tu vizi, ty budoucnosti. Skutečně, že my potřebujeme vědět, co chceme. No a co by nám k tomu mohlo pomoct? Může k tomu pomoct v podstatě, někdy se právě začíná sezení tím, že se udělá to připojení a pak skutečně je ta otázka, co by se tady muselo stát na tomhletom sezení, aby když budete po hodinke odcházet, vlastně jste považovali tohle sezení za užitočné nebo přínosné. A ten člověk vám začne skutečně vyprávět, co by potřeboval. Nebo skutečně můžete navést toho člověka otázkou, představte si, že přejde například rok, 2, 3, 5 roku a 5 let a vy se potkáme někde na ulici a všechno by mělo jít, jak chceme a vy mi řeknete, jak se máte, co byste mi řekli. My jsme jednou s animátormi dělali takovou, a dělali jsme to i na výcviku, takovou aktivitku, jako zázrační dveře. Oni měli projít do jedné místnosti a ty dveře, vlastně za těmi dveřmi byl rok, o 3 roky víc, než je teď. Oni k těmi dveřmi přešli, tak měli už vlastně se chovat v podstatě v setkání po 3 letech, co mají nového, kde jsou právě teď a tak dále. Bylo taky zajímavé, jak nějakým způsobem oni začali přemýšlet se a vytrhovat, jak si sebe představují v podstatě, když projedou 3 roky. Například já to celkem využívám, když za mnou chodí nějaký, například i někdy kluci, když prostě řeší se povolání a nevědí se rozhodnout, kterým směrem nebo co, tak já často říkám, zavři si oči a zkusí se to představit o 5 let, kde jsi, co děláš. Jo? A to hodně někdy pomáhá ty naše sny, nám pomáhají v podstatě zjistit, co je v tom našem srdci. Nebo se ještě, tady jsou takový ještě, že jo, zvědavá nůžka. Například tady taková pomůcka, kdyby byl malá nůžka na stropě a díval se na vaši rodinu, když je doma pohoda, co bychom viděl? Jo. Nebo nějaký videotalk. Ale existuje jedna velmi hodně silná pomůcka, která se jmenuje zázračná otázka. To jste možná viděli, je to vůbec kopec knih. A já jsem si vždycky představoval, že to je taková otázka, že abrakadabra a najednou máme tady řešení. Ale ta otázka vznikla úplně z praxe, když jedna terapeutka dělala konzultaci a chtěla prostě, aby ten člověk si popsal svou preferovanou budoucnost. A on nevěděl, to se mu několikrát stane, já nevím. Tak je potřeba položit otázku nějak jinak. Zase já nevím. A zase já nevím. A už jako ona nevěděla, jak pohnout s tím člověkem, s tím konzultantem. A teď ten konzultant, teda ten klient, v podstatě tam tak najednou říká, to byla jedna paní, říká, já fakt nevím, mě by si pomohl jedině zázrak. No a ta terapeutka se toho chytila, to bylo silné připojení, chytila se na její jazyk. A říká, tak výborně, představte si, že večer normálně, jak teď, půjdete, odjedete od televize, půjdete se umýt, prostě převleknete se, lehnete do své postele. A zatímco spíte, nastal ten zázrak, který vy právě teď potřebujete. A ten problém, který vás sem přivedl, je teďka vyřešen. Jenže protože spíte, tak nevíte, že se ten zázrak stal. A že ten problém je pryč. A teď vlastně, že podle čeho po probuzení spoznáte, že se zázrak udál. Co jako první vám
jako bude nějakým způsobem běžet hlavou. Jaké myšlenky budete mít nové? Jaké nové pocity? Pak, co budete dělat jinak? A pak třetí je, že a co si všimnou ty vaši nejbližší na vás? Co si všimnou na vás ty vaši nejbližší? Jo? Takže a ten člověk většinou se tak pustí do popisu právě toho svého vnitřního sna, které v podstatě nějakým způsobem, po kterém touží, nebo které pokládá za řešení on sám. Tohle je fakt důležité, tak si chci zeptat, jestli máte pocit, že to tomu porozuměli. Nebo jestli je to příliš složité, nebo... Jaké máte z toho pocity vy? Co vám prvé jako prošlo hlavou? Zatím tomu jako jste připojení, no? Jste jako... Já teďka jenom k tomu něco ještě vysvětlím a pak už si to vyzkoušíte sami. Když je někdy ta preferovaná budoucnost velká a týká se hodně věcí, tak se z toho vytáhne jeden svět, jo, jenom jedna věc, které se budeme věnovat, jo, a kterou budeme rozebírat. Co je důležité, že ten cíl má být konkrétní a měřitelný, pozitivně sumovaný, ovlivnitelný klientem a reálný. Pozor, když to se například mi stalo, když jsem vedl v jednou konzultaci s jednou paní, která v podstatě její preferovaná budoucnost byla, že aby se změnil manžel. Já vím, že to je sen každé ženy možná, ale v podstatě právě naopak řešení toho problému nemohlo být změna manžela, ale museli jsme se vrátit k tomu, že manžel zůstane listý, ale zázrak se stane v ní. Co se stane v ní, když se stane zázrak? Jo? Takže tohle je hodně důležitý. Vždycky, kdyby člověk vám řekl, že vlastně chce řešit něco, co nezávisí na něm, pak to není zakázka, ale je to stížnost a to člověk musí nějakým způsobem změnit, aby vlastně jsme řešili věci s člověkem, který je před námi. A pak ještě co je důležitý reálný, aby ten cíl byl pro člověk reálný. Takže moje otázka na vás. Máte chuť začít? Zkuste teď, já si myslím, že uvidíme, jak časově, zatím bychom mohli dát 10 minut. Budete mít 5 minut na jednoho, 5 minut na druhého. Aspoň, i když, jako říkám, že to je hodně málo, to je někdy hodně málo. Zkuste skutečně toho člověka pozvat k tomu vašimi otázkami, aby vám řekl detailní popis své preferované budoucnosti. Jo? Buď zvolíte otázku za 2 roky, navzájem. Jednou se domluvíte, že kdo začne a pak se vystřídáte. Zkuste buď otázku, že za 2 roky nebo zázračná otázka. Co chcete? A 10 minut je vaši. Kdyby někdo se neuměl pohnout, tak jsem tady. Popis, protože někdy skutečně, když se povede udělat podrobný popis, někdy celá konzultace, jenom hodinová podrobný popis, pak člověk někdy sám zjistí, co má dělat, jenom ani už víc nepotřebuje. Jako. Vám se trochu povedlo se jako do toho dostat, nebo spíš už, jo? Kdo má pocit, že jsem povedl? Aspoň pro moje ego, prosím, zvedněte ruku, abych věděl, že... Jo? Tam tady bylo, no? Jo, díky. A tak jenom vám dám teď 2 minuty, to znamená minuta na jednoho, minuta na druhého. A jaké budou přínosy, když se vám to povede? Co to přinese do vašeho života? Jo? Jaké budou přínosy, když se vám povede ta budoucnost, že prostě budete mít takovou, jakou chcete? Co vám to nového přinese do toho vašeho života? Jo? Co vám to přinese pro vás, co to přinese pro jiné a tak dále? Rozumíte to možná? Jo? Zkuste, máte to 2 minuty, takže minuta na jednoho, minuta na druhého. Povedlo se vám to popsat trochu ty přínosy? Co jste cítili, když jste popsavali ty přínosy? Co jste cítili v sobě? Co jste možná viděli na tom druhém, když to popsávali? Co?
uspokojení. Co ještě si cítili? Pokoj. Zkuste, co ještě? Šťastě. Je zajímavý, že máme to si na jednu konzultaci, to byla jedna holka zase a mluvila o nějakých svých věcí v rodině. A co bych chtěla změnit, nebo do čeho se chce pustit, a já jsem se zeptal, no co ti to přinese, když tohle to změníš, jako když tohle jako se bude dělat jinak. Ona začala popsávat ty věci, začala v podstatě mluvit asi víc než 10 minut. A pak jako ona, jak skončila, tak sama si řekla, jo, tak fakt do toho se oplatí, prostě, že to bude ono. Když se ptáte na ty přínosy a ten člověk vám ty přínosy jako dokáže popsat, tak skutečně je to hodně silná motivace, že on se vlastně už si nějakým způsobem představuje to, na co se má těšit, když se mu to povedá. Je to celkem jako dobrá věc, když přijdou ty těžkosti, když přijdou překážky, když přijdou nějaké problémy, když přijde nějaké znechucení nebo cokoliv, je, že člověka budou motivovat ty přínosy, které pak jako z toho nějakým způsobem bude mít. To je fajn. Nebo se zeptat na podporu, že to tě může v tom podporovat, jako v tom tvém snu, jo, v té tvé vizi. A tomu se teď nebudeme věnovat. Budeme se věnovat v podstatě hned druhému kroku, a to je té druhé oblasti. Je potřeba ještě něco vysvětlit, abyste možná víc uchopili tu preferovanou budoucnost nebo ten úvod o tom snu? Máte pocit, že je to fajn, že se to nějakým způsobem tak jako povedlo? No. Já se mluvám, že všechno tak dělám z rychlíka, ale já si uvědomuji, že my jsme tohle jsme studovali ten úvod jako rok. My na tím máme necelou hodinu, takže přece tam je to tak. A teďka otázka, co mi v tom pomůže? Co mi v tom pomůže? Abych to mohl dosáhnout. A tohle je druhá věc, která by v tom se vám skutečně hodně pomohla. Totiž je zajímavý, že když se budeme ptát na zdroje, nebo hledat zdroje vůbec, které nám mohou pomoct se dostat do toho, do ty naší žádané budoucnosti, tak v podstatě my nebudeme hledat něco, co se píše v modrých knihách, nebo nějakým způsobem, kde někdo vyzkoušel. Ale to je zajímavé, že my budeme nějakým způsobem hledat, co funguje v našem životě. Co fungovalo v našem životě, jaké jsou naše vlastní zdroje. Na co v podstatě máme. Že my se podíváme do ty minulosti, ale ne na to, co nefungovalo a na to, co nemáme. Ale my se podíváme do naší minulosti na to, co fungovalo a na to, co máme. V tom je obrovský rozdíl, protože to první vám přinese pokoj, ten první vám přinese pocit v podstatě slabosti, znechucení, když budete hledat na to, co nemáte, takového neklidu a možná ještě kopec jiných těch žárlivostí a všechny nějaké věci a maximální pocit jako takového strnutí, že prostě člověk ani se mu neoplatí, protože fakt to bylo strašné v té minulosti. Nebo když se člověk podívá v minulosti na to, co se mi povedlo, co tam udělal už Bůh například. Je zajímavé, že celá Bible vznikla kvůli tomu, aby se nezapomněly ty skutky, které už Bůh udělal pro lidi. A že ty naše problémy nejsou vůbec překážkou, když on tam dokázal otevřít to moře nebo zkřísit někomu Lazara. Takže aby člověk pamatoval na to, co všechno v podstatě se už povedlo v té naší minulosti, abychom to mohli najít a využít jako zdroj pro řešení do budoucnosti. A to dokonce se dá i v případu, když má někdo nešťastné dětství nebo nějaké hodně těžké dětství. O tom je dokonce kniha, se jmenuje, že nikdy není pozdě na šťastné dětství. A tam je právě celá ta kniha je postavená na tom, že když někdo vám vypráví o těch těžkostech, které prožíval dětství, tak vy nakonec vyslechnete a řeknete mu, jakož fakt bylo to těžký, ale víš, co je tom úžasný. Že ty jsi to všechno překonal a dneska jsi tady přede mnou. Co ti pomohlo překonat všechny ty těžkosti, které jsi tam měl? A ten člověk vám začne vyprávět, co mu v tom pomohlo, jaký lidi mu v tom pomohli, jaké jiné zdroje mu v tom pomohly. A mnohokrát, když člověk dokáže zpracovat i to své nešťastné těžké dětství, o to větší sílu v podstatě nalezne pro nějakým způsobem bojování s těma překážkama, které mu přijde do života. To víc ten člověk může být silnější a bohatší.
že a to, tomu se trošku budeme věnovat, protože vlastně věříme tomu, že já jsem si to nesl, že když si vezmete tohleto jadírko, semínko z jablka, kolik máme metrů? 4? Nevím tomu. Nebo já jsem napsal, že 3, a tohle má 4 aspoň. Vemte si, že tohleto jadírko má všechno v sobě, že když ho zasadíte do nějaké úrodné země, tak z něj může vyrást 4-metrový strom, který přinese v podstatě nové jablka a bude z něj do nové jablony a tak dále. Že každý z nás má ten potenciál, že v podstatě jsme jako takové malé semínko, které má potenciál vyrůst několikanásobně. A všechno máme v sobě. Mnohé terapie nebo coachingy jiných směrů jsou přesvědčeny, že jsi jako nedolitá sklenice a na to, abys byl šťastný, potřebujeme nějakým způsobem něco do tebe dolít a něco doplnit, abys ty byl jako nějakým způsobem jako hotový. Ale problém je v tom, že v podstatě my už všechno v sobě máme, jenom to potřebujeme probudit. Jo? Jak to semínko hodíte do země, budete polevat, budete o něho pečovat, a on má všechno v sobě, aby vyrástl do velký strom, který přinese své ovoce. A to v podstatě se teďka budeme nějakým způsobem, že jakým způsobem budeme hledat zdroje v nás. A to fakt to je něco úžasného. Jsou takové dvě možnosti. Prvá možnost je, že jsou výjimky. Já si pamatuju, teďka nedávno jsem měl jednu konzultaci, to byla jedna paní, která měla problém s manželem. A v podstatě řešili jsme spolu tolik možností a ona prostě tolik snů má a stále, ale já na to nemám a mně to nevyšlo. A prostě stále je tam nějaký problém. A tohle mi, jako stále jsem zkoušel nějaké nové otázky, zkoušel jsem se jako k ní připojit a fakt stále to nevím. Víte, když držíte půl hodiny, nevím. To je jako strašně jako takový deprimující. A pak mi napadlo se zeptat právě tu otázku na ty výjimky. Já jsem se ptal, prosím vás, a nebyla vůbec jakože v té historii toho vašeho vztahu moment, kdy vám to prostě tak fungovalo, jak to chcete? Najednou chvíle ticha. A ona, jo, víte, že jo? A bylo to tak a tak a tak. A začala popsát na tu výjimku. A my jsme se tak mohli, a co způsobilo to, že to bylo jinak? A najednou ona víte, aha, já jsem přišel domů, a když jsem šla domů, tak ve dveřích jsem se zastavila, promyslela, že ne, teďka nechci vybuchnout, chci být pokojná, a ještě jsem se pomluvila k Duchu Svatému. A já jsem tedy, jak kdyby jsem objevil Ameriku v tu chvíli, a já říkám, prostě jste výborně, že jste přišla na řešení. Zkusme si to teďka popsat celé ještě jednou. A ta paní mi psala pak několik ještě SMSek, že vlastně ty tři věci, že když stojí před dveřma, zastaví se, projde si to, co chce a pomodlí se k Duchu Svatému, že pomáhají zvládat i mnohé těžké další situace. Že vlastně tady je to, že se zaměříme na to, co funguje, to znamená na nějaké výjimky. To je první možnost, jak získat zdroje toho člověka. Jestli už nějaké světýlko k tomu řešení, nebo z toho problému ven už v podstatě nějakým způsobem bylo. Jo? Někdy, když je moc negativní ten klient a stále řeší, že to nefunguje, tak je dobře si říct, zatím to nefunguje, jo? Ale může to být jinak. A co je hodně důležitý, a to je ten druhý pohled, ještě k tomu, že celou tou cestou k tomu toho člověka, k tomu, k tomu jeho preferované budoucnosti, v podstatě oceňujeme všechny věci, které se tomu člověku povedly. I malinké. Tohle je hodně důležité. Protože my jsme nastaveni hodně negativně, jako lidi. Představte si, kdyby přišel někdo z vašich známých nebo kamarád, přišel s vysvědčením ještě ze základní nebo ze střední školy a řekl, mám čisté jedničky, jenom jednu dvojku. Jaká je většinou vaše první otázka? Z čeho dvojku, je? Jako je tak. Prostě to nevadí, že má tam 15 jedniček, ale první naše otázka je, z čeho máš tu dvojku, prosím tě. Jo? A
jako jsou lidi, kteří by tam všechno tady bylo tip-top a je tady jedna věc, která prostě nesedí, oni jsou schopni slyšenou jednu tu věc nesedí a všechno jako shodí. Jo, že máme tu tendenci být hodně negativně nastavený a to má takhle mnoho klientů. A proto například je, že když někdo například přijde, měl jsem jednu konzultaci a to i s jakými drogami, ale pak je jednou i s pornografií. A v podstatě hodně podobné byly věci, když ten člověk přišel a říká, snažil jsem se, 3 měsíce nebo 3 týdny mi to šlo a pak jsem padnul. Já jsem hlupák, na nic nemám, prostě je to všechno špatný. Co by se ho zeptal člověk, kauč je zaměřený na řešení? Zkuste nějakou otázku v tu chvíli, kdy vám to člověk řekl. Že je na nic, protože po 3 týdnech zase padnul dolů. Člověk, který hledá zdroje, co by se zeptal? K čemu ale? Že to porušil, jo? To je zaměřený na řešení? Aha, možná by byla v tom případě ještě trochu lepší otázka, ale hodně podobná, ale... Přesně, to je možná lepší otázka. Co ti pomohlo k tomu, že vlastně ty si to zvládnul ty tři týdny, nebo 3 měsíce? Že vlastně on totiž ví, že je slabý, on možná, že nepotřebuje jakože řešit to, prostě, že co ho k tomu vedlo, a že zase padnul, a on potřebuje se zastavit a říct, že jako většinou fakt člověk se nemá nechat znechutit tím otráveným, že si myslím na nič, ale skutečně ty jsi úžasný, ty jsi 3 měsíce nebo 3 týdny vydržel. Výborně, tak pojďme se bavit o tom, co ti to tři týdny jako pomohlo vydržet. Jo? A to je v podstatě něco, co je hodně důležité, a to i v životě. Já se potkávám tím, že teda, jak bylo řečeno, hodně pracuji s mládeží a s dětmi. Já nevím, proč je taková mentalita je, že já ho nemůžu chválit, to řeknu i někdy rodiče. Já ho nemůžu chválit, protože bude píšit. Ne, tak mu zkuste nadávat celý život, možná mu to pomůže. Jo, jako skutečně jsme tak nějak divně nastavení a přitom skutečně, že mnohé ocenění a tak dále je skutečně pro nás velkým povzbuzením do života a to i v rámci toho, to nemáme moc času o tom řešit, ale vždycky radšej vždycky, když někomu chceš říct něco negativního, tak nejdřív najdi aspoň 3 věci, které se na něm oplatí ocenit. Nevymyšlený, ale skutečně reálný. A to chce až hodně velkou dávku sebeovládání, to hlavně, když jsme v těch týmech řešili ty různé akce. Jakože když máš chuť na někoho vybuchnout a teďka si najdeš na jim 3 věci, které chceš ocenit na tom člověku. Jo? A pak člověk se jinak řekne. Jo? A ten člověk úplně jinak to vnímá. Je důležité, aby z té terapie měl ten člověk zážitek. Takže to je první věc, jak se dají zjistit zdroje. Být orientovaný na výjimky, kdy se to povedlo. A druhá věc je škálování. To je taková zvláštní věc, že představte si, že ta vaše želaná budoucnost je 10. 0 je, když prostě nemáte vůbec nic. Kde jste teď? Od 0 po 10. Většinou je tak, že ten člověk není na 0. Je tam aspoň na 0,1 nebo 0,5 nebo 1 nebo 2. Do ty trojky se to tak, když je jako velká krize, se to pohybuje. A co je teďka ale hodně důležitý? Zkuste se zeptat, jak to na ty, dejme tomu, to bude trojka, jak to na ty trojky vypadá. Jo? On vám začne popsávat, co už dělá a tak dále. Že v čem je to jiný, jako ta nula. A to je úžasná věc, totiž není důležité, jestli to je dvojka, trojka, čtvrtka, to vůbec není důležité. Důležité je, že aby vám popsal tenhle ten rozdíl. V čem je to teďka jiný, než od nuly. A ten člověk vám to začne vyprávět, co už dělá? Co už dělá jinak? Co už dělá jiného? Co už možno co už má v hlavě jinak? Co si možná všímají ty jiný? A tak dále. A když vám popíše tenhle ten stav, tak můžete se zeptat druhou otázku,
A co ti pomohlo k tomu, že jsi se dostal z nuly na jedničku, dvojku, trojku? A ten člověk začne vytahovat ty zdroje, co mu v tom pomáhá. A pak přichází ta třetí věc. A jak by to vypadalo, kdyby si byl jenom o jeden? Já si pamatuju, že jsem měl nedávno konzultaci a bylo to o tom, že ten chlap před Vánoci oznámil své ženě po 7 letech, že si našel novou babu a odchází pryč. A jsme spolu seděli jako na terapii a jsme spolu řešili v podstatě ty věci, škálování. A já jsem se zeptal, že co by potřebovala, co by se muselo stát, aby v podstatě ona byla spokojená. A ona hned říká, no aby ji opustil. A jim, tak to je super, to je ta desítka, ale to teďka neřešíme. My řešíme v podstatě, ona řekla 5, takže řešíme 6. A tak aby si možná vymazal tu aplikaci, s kterou si píše. S ní. Aha. To už v podstatě, už to v podstatě nějakým způsobem souhlasil s tím on a tak dále a mohu se něco řešit. Neřešíme 10, řešíme jenom, co by mohlo být, kdyby to bylo o jedno víc. A tím pádem v podstatě my využíváme ty zdroje, které byly použité tu, na to, aby jsme dělali víc, abychom se dostali zase kruček dál. Nemá to smysl? Jo? Výborně. Já vás si k tomu pozvat teďka. No, já nevím, jak jsme na tom časově, to by mě samozřejmě asi zajímalo. Blbě. Je to pro nás výzva. Nevím, jako jsme schopni ještě 15 minut, nebo už ne? Řekněte, jak jste na to vy. Totiž, kdyby jo, tak 10 minut budete si povídat a já to za 5 minut pak skončím. Jo? Takže já vám teďka, chci popřát, zkuste si zase 5 a 5 minut na hledání zdrojů. Tím, že buď tím, že využijete výjimky, nebo tím, že využijete škálování, kde právě teď se na té cestě nacházíš k té tvé budoucnosti. Jo? A v čem je to jinak než ta nula? A co můžeš dělat víc na to, aby se dostal na to číslo víc? Jo, může být? Takže 5 a 5 minut. Tak nevím, jestli vás tak můžu přerušit, teda jak jste na tom. Jo. Uvedl jsem najít nějaké zdroje nebo popsat nějaké výjimky? Ne? Moc ne? Nebo jak? Povedlo se nějak popsat něco, že co funguje a tak? Jako co fungovalo to teď k tomu? Nebo už jako spíte? V podstatě a celý ten závěr, jako těch věcí se dělá úplně jednoduše, pak ta závěrečná intervence je v podstatě, že se skutečně ocení, kam ten člověk šel, že se udělal nějaké přemostění jako a navrhne se nějaký experiment. Experiment může být něco i, že pozorovat nebo předvídat, že co se může stát, nebo i nějaký pokus, co člověk může dělat jinak. Aby v podstatě se nějakým způsobem, ten malinký kruček, aby nějakým způsobem udělal někde. Takže to v podstatě jsou takový základní body, ale všechno se skutečně odvíjí od té vize. Mě jeden kamarád učí na vysoké škole v Trnave a mi říkal, že má nějaký kroužek s vysokoškolákama, nevím, jestli to bude druháku nebo nevím, v jakém ročníku, a říká, jestli v podstatě mají, jestli mají nějakou vizi, jestli mají, nebo zmysl svého života. A bylo zároveň, říká, že vlastně celé té velké aury, jak tam byla vlastně, nikdo nezvedl ruku, možná se někdo bál, měl strach, ale v podstatě, že málo lidí ví, co v životě chce. Mnoho lidí ví, co nechce, ale jako málo lidí ví, co chce. Ale právě v tom, že když dokud člověk nebude vědět, co chce, tak vlastně jako kdyby ten jeho život budou ovládat okolnosti nebo jiné věci, a nebude žít svůj život. Já si stále myslím, že ta nejhorší věc, kterou bychom mohli zažít a nikomu nepřijel, že bychom na konci našeho života si řekli, no, kdybych tohle já věděl, tak bych to nějakým způsobem jinak žil, jinak dělal.
nebo v tom, že už druhá šance není tady na Zemi. Že v podstatě každý má jedinečný život a proto je hodně důležité vědět, co chci jako v tom životě dosáhnout. A možná skutečně najít sebe i ty zdroje, které nám k tomu mohou pomoct. A co si ještě můžeme pomoct, najít ty zdroje navzájem. Když se nebudeme oceňovat navzájem, tak budeme jako kdyby pomáhat tomu druhému objevit jeho vlastní zdroje. Když budeme chválit. Nikdy se nebojte chválit a oceňovat. A pak vlastně v podstatě, že my sami, abychom využívali na to, co nám funguje, abychom se někam posunuli. To vám tak přejeme. Nevím, jestli se chcete na něco zeptat na závěr, ale už vidím, že moc asi ne. Tak já si chci zeptat, že... Dneska se ho zeptám já. Že nakolik byste vy teda nějakým způsobem ohodnotili, že by bylo pro vás přínosné? To mě zajímá. Jestli je tady někdo, komu to bylo jako přínosné, dejme tomu od ty sedmičky hore, že bylo to pro ně přínosné, že prostě celé to představení tohohle couchingu v podstatě tak rychlouké, jestli bylo to přínosné a to, co jste si dělali. Jo? Tak vám děkuju. A pro vás, co to nebylo přínosné, tak pro mě otázka hodně konkrétná je, co by mělo být jinak, aby v podstatě to bylo přínosné. Protože vlastně skutečně jsem jako byl už na více místech a stále se tak ptám, že co by mělo být jinak, podle vás. Něčeho víc nebo něčeho mín? To berím, úplně souhlasím. Když se možná je ten nepřínos potom projeví a že to budeme aplikovat do reálné situace, tak tohle bude na oko. A myslím si, že až třeba mluví v té situaci, kdy si třeba vzpomenu na něco z toho, tak pak si vzpomenu, jo, bylo to přínos, tak já to už tam nebude. Jasně. Rozumím. Víte, co mám pro vás dvě takové nabídky. První je taková, že mám zkušenosti, že někoho to chytilo a v podstatě udělali si, ono se to jmenuje rytmingové hnízda, to je, že vlastně jsou čtyři lidi spolu, se potkají a vlastně navzájem si jeden z nich dělá jednomu, ale ostatní jsou tam jako kdyby pozorovatelé, může se tak jako točit a vím, že jak jsem byl na více místech, tak fakt si dokázali hodně silně pomoct, protože tam skutečně jde o to, aby pomohlo člověku jenom vydat ze sebe ty sny, jako aby mluvil těma otázkama. Takže kdybyste skutečně měli zájem, tak v tom pokračujte. Nebo i dva, jak jste, klidně můžete i dva pokračovat spolu. Mi říkali, že jsou, jak jsem dělal někde jiné, takže mi se prostě jednou za měsíc někde v kavárně sejdou a prostě udělají si prostě coaching na zájem. Je to celkem přínosné, že bavit se, můžeme se bavit o blbostech, nebo se můžeme bavit o životě, co nám v tom pomůže. Takže to je možná první nabídka pro vás, kdybyste měli zájem, tak v tom pokračujte. Kdybyste chtěli k tomu víc materiálu, tak mám takovou stránku, svou vlastní, a tam je skutečně v rámci těch kursů, je tam i koučování a je tam například tahle ta kniha, Reteaming, to je právě, a tady jsou ty věci popsány trošku víc, a mám ji v PDF-ku tam, takže byste si ji mohli stáhnout. Myslím, že z ní můžete hodně pochopit. A nebo je ještě kniha, kterou vlastně napsali právě ty lektoři, jak to ten vlastně výcvik, Leoš a Pavel, a je to koučování založené na řešení 50 klíčů společné otevírání nových možností. Tak tahle kniha je taky hodně konkrétní, ale to v PDF-ku jako nemám. Takže kdybyste měli zájem, tak já tu můžu nechat nějaké vizitky, tak klidně najdete vlastně nějakým způsobem tu mou stránku a tam můžete si stáhnout materiály i možná jiné, kdybyste chtěli. Takže to tam je. Tak v rámci těch možností já vám skutečně přeju, aby se každý jako semínko trojmetrový vyrástl jednou ten trojmetrový strom, aby skutečně jste využili všechen potenciál, který sobě máte. A možná díky trošku tomu. Takže díky moc za pozvání.